Dobrý den. V předchozích videích jsme si nastavovali ceny elektřiny nebo přidávali fotovoltaiku. Pojďme si tentokrát ukázat, jak vypadá přidané zařízení. A to buď relátko, nebo zásuvka, nebo jakékoliv jiné chytré zařízení. Chytrá zařízení se přidávají pomocí mobilní aplikace a je na to oddělený návod. Najdete ho u nás na stránkách. Když už máte zařízení přidané ve vašem uživatelském účtu, zobrazí se v sekci Komponenty, Chytrá relé. Zde uvidíte jednotlivá relé. Uvidíte, v jakém stavu se aktuálně relé nachází, pokud jsou zapnuté nebo vypnuté, a kolik elektřiny aktuálně odebírají. Stav relé můžete i manuálně změnit. Pokud kliknete na přepínání relé, zobrazí se vám, co chcete s relém udělat. Můžete ho manuálně zapnout, a to na libovolnou dobu, nebo dokud to nezměníte, manuálně vypnout, anebo ponechat, ať ho spíná algoritmus, který s ním je spojený. Když se podíváme do nastavení relé, klikneme Otevřít, uvidíme o něm víc informací. Jednak uvidíme graf, a to se spotřebou relé, historicky, kdy bylo relé sepnuté a kolik spínalo, stav vstupu relé, to je vstup na relé, který snímá, jestli tam je proud, základní historické informace a aktuální informace, napětí na relé, proud, aktuální výkon. Pod kartou nastavení si můžeme nastavit jednotlivé aspekty relé. Relé můžeme přejmenovat, získat informace ze zařízení, a to získat jeho stav Wi-Fi, nebo velmi důležitá část je záložní chování zařízení. Kdyby zařízení náhodou přišlo o připojení k Wi-Fi, nebo by se cokoliv jiného pokazilo, zařízení se začne chovat podle tohoto nastavení. To znamená, pokud tady bude nastaveno vypnout se, bude vypnuté. Pokud bude nastaveno zapnout se, zůstane zapnuté. Pokud bude nastaveno dle vlastních časů spínání, můžeme si zase vybrat, jak chceme, aby se relé chovalo, když se cokoliv stane. Nebude internet, nebo něco jiného vypadne. Relé se potom bude chovat dle tohoto nastavení. Zařízení můžeme také smazat. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit zase příště.